Ale zrovna jsem si na dovolený řekl, že si dáme leg day. Tak to tady rozjíždím hamstringama. Pak si tamhle skočím zadřepovat. Nějaký předkopy jsem tady taky někde viděl. Možná. Určitě tady někde jsou, ale nevím kde. Možná obrácená mašina tady na tomhle tom. Ale to ještě uvidíme, tak mi držte palce, snad se z toho v tom Egyptě já nedobleju.